Ahoj, já vás vítám u další bedny, dneska je to lampoček 2, máme tady 5000, sázka bude za kilo, tak doufám, že nás to nesejde za minutu, to by bylo jako docela šílený, uvidíme, třeba nám to něco dá, třeba ne, uvidíme, bude to těžký. Asi celý za kiles to nepojedu. Zkusíme tady ten plný talíř. Co to bude dělat? No tak nic k tomu měsíci. Kačka. Ačka. Šestky lek. Pojď něco. Kajáso. Devítky. Pokajat. Kléčkovina. Kilec. Kýlet? Je to tam liština? 1400. Wow. Tak lambel. Co mu nechce teda, ty to tam je, 14 devítky. Až tak, dozadu, 1200. Ječkovina. Škoda ještě. Třeba mohlo psát a 14 pěkných. Jo, ten lambe. Dnes má pauzu. Ani boh. Teď. Čím to? Tak to tam přískni. Teď to bude taky něco málo. 300. Pěkně. 11. 27. Krása. Pojď. 17 plus. Ono za kilo je to hned fuč. Takže. Tam chodí furt jenom jeden. Opět je tam jeden, což jsou tam dva. Pojď, jak poté. Přijď nám dolů. Kamerády. Dvě kýlka.
lžovici. Jablko. Tak kolik? Kolik holky? 8 kilek? 16? Pěkný, máme dvojku v plusu. Pojď. Ani boh. Káčko je na 4 a meďa. Ani boh, ale máme to tam. 12. Ačkovina. 16 kilek, hezký. Terika plus. Tak pojďte něco, medvíci, pojďte, nebo lišáci. Dám za 2 kila, 5 toček. Šestnáctky lek. Dobře jsem to přep. Otázka točí dál. Takovou menší vzdechávačku jsem tady měl, co s tím budu dělat. Zkusím ještě jednu točku za 2 kila. Dáme ještě za talíř, za kilec. Jdem, já chci vozejčky dneska za kilo. Ale počkám, až to, jestli to jednou dá, tak to přepneme hned za 200. Jestli nám to něco teda dá. Desítky. Kilec. Dobře, tak to teď dáme za 200. A uvidíme do 5. Dám. 18. 2. Což je 2,6. A pojď, lambe. 2,8. Dobře se to vypočítal. Ještě zkusíme. Dáme teď na kilec. No i to kilo je kotlík. Pěkně. Pojďte desítky, celá řada určitě. Jo. Ne, ne. Cože? 3, 4. Tak to je masakr.
za 200 by to bylo 12, by to bylo 6, 8, kdybych to nechal za 200. Ale i tak je to jako raketa. Nechápu, masakr. Pěkný a pojďme, jo. 1800. Sedmička plus. Já to kácím asi. Kácím. Tak já doufám, že se vám videjko líbilo. Můžete dát like, odběr určitě, pokud nemáte. A uvidíme se příště u dalšího dílu s Bedem. Mějte se. Čau, čau.